Vystudoval vojenské gymnázium Jana Žižky z Trocnova, Vysokou vojenskou školu pozemního vojska, absolvoval postgraduální studium na Brněnské vojenské akademii, v Británii pak kurz pro vyšší důstojníky na štábní škole, kurz generálního štábu na Královské akademii obranných studií a kurz mezinárodních vztahů na londýnské univerzitě King's College. Armádní generál, bývalý náčelník generálního štábu armády České republiky, bývalý předseda vojenského výboru NATO, kandiduje na prezidenta jako občanský kandidát a jmenuje se Petr Pavel. Dobrý den. Dobrý den. Jmenujete se Petr Pavel nebo generál Pavel? Jmenuji se Petr Pavel. Kdy jste se rozhodli s vaším týmem, že pro tu kampaň bude lepší, když se vám bude říkat generál Pavel? No, je to samozřejmě trošku značka, že je to obchodní brand, ale musím říct, že asi takovou ilustrativní bude jedna zkušenost, kterou jsem udělal s jednou vaší kolegyní, nebudu jí jmenovat, která se mnou točila podcast a od počátku začala tím, že teda jako jí se nelíbí, že používám generál. A že ona rozhodně takové věci jakoby nepoužívala a pojďme se teda do toho rozhodu pustit. Tak první otázka, pane generále, a co si myslíte? Říkám, vidíte, a to je přesně ono. Lidi si mě prostě takhle zafixovali, takhle si mě pamatujou a i proto je asi výhodný použít v kampani, já myslím, teďka si vzpomínám na jeden americký film s Eddie Murphym, u nás se to jmenovalo Dokonalý džentlmen, který používal tam heslo volte jméno, které znáte. Tady taky prostě lidé si pamatují generál Pavel, tak proč ho nevyužít jako známou značku? My těchto 20 minut radiožurnálu speciál natáčíme v kavárně Dejvického divadla. Ta sídlí v Zelené ulici. Promiňte, to má nějakou symboliku, pane generále? Rozhodně ne. Pro mě... Já myslím, že je ekologická. Je to, ano ekologická, ale určitě jsem nevybíral tuhle lokalitu podle názvu ulice, spíš podle atmosféry, která tady je a podle toho, že už tady k tomu místu mám nějakou předchozí zkušenost, která je veskrze pozitivní. Co vás služba v armádě naučila a na co byste nejradši zapomněl? Naučila mě to, že ta služba v armádě přes všechny na první pohled nedostatky, které sebou nese, ať už je to riziko nebo nutnost poslouchat, směřovat se s pravidly, tak přináší člověku, který je takhle nastaven, obrovskou škálu příležitostí, který vlastně já jsem si pro sebe přeložil jako privilegium. Privilegium dostat se ke zkušenostem, ke kterým se běžný člověk nemá šanci dostat, ať už jsou to takové ty hraniční zkušenosti někde v konfliktech, nebo ty, které vás přivedou do královských paláců, případně do supertajných zařízení, nebo k informacím, které se běžně ke smrtelníkům nedostávají. Já jsem se na to vždycky snažil dívat spíš z téhle pozitivní stránky. A na co byste nejradši zapomněl? A to, co mi vzala, no tak vzala mi určitě podstatnou část soukromí, zájmů rodinného života, protože ten na to asi trpí nejvíc. A možná taky možnost třeba dělat něco jiného, ale na druhou stranu já jsem nikdy nebyl ten typ, který by se vracel zpátky a litoval toho, co udělal. Možná jsem spíš litoval toho, co jsem neudělal. Posloucháte 20 minut radiožurnálu speciál dnes s prezidentským kandidátem generálem Petrem Pavlem. Prezident republiky je vrchním velitelem ozbrojených sil. To ale neznamená, že v případě války vede vojsko do boje, když to hodně zjednoduším. Jak vy vnímáte tuhle roli? Já ji vnímám opravdu spíš jako symbolickou, protože vrchní velitel má ty pravomoci hodně omezené. On nejenom teda, že asi ta nejviditelnější je, že jmenuje do funkce náčelníka generálního štábu, potom ale schvaluje základní řády, případně uděluje čestné názvy a bojové prapory. Ale myslím si, že důležité je to, že vrchní velitel se může z titulu své funkce účastnit zasedání Bezpečnostní rady státu, vlády, která je ze zákona odpovědná za vedení obrany a navíc je také reprezentantem státu navenek a reprezentuje Českou republiku například i v NATO. Takže v NATO jako orgánu kolektivní obrany, kterému jsme vlastně svěřili podstatnou část naší vnější bezpečnosti do rukou, tak jako náš zástupce při summitech NATO má tam rozhodující slovo. Takže myslím, že to je poměrně zásadní pravomoc. Kandidujete na hlavu státu v době pokračující agrese Ruska na Ukrajinu. Určitě to téma sledujete. Francouzský prezident Macron nedávno řekl, že by Západ měl zvážit, jak se postaví k ruským požadavkům. O čem to svědčí podle vás? Já myslím, že Francie i Německo tradičně se snaží hledat cesty, jak uspořádat vztahy s Ruskem i po konfliktu na Ukrajině. Na jednu stranu to samozřejmě může působit jako narušování jednoty Západu ve vztahu k Rusku. Na druhou stranu je to odrazem určitého pragmatického pohledu na věc, že to Rusko tady bude i nadále a ať už bude jakékoliv, tak bude součástí minimálně teda té regionální politiky. Přesto ale i se svojí zkušeností si myslím, že teď je předčasné hovořit o jakýchkoliv garancích Rusku, protože Rusko musí primárně ukázat vůli k nějakému mírovému řešení. A zatím ani náznakem se prezident Putin nevyjádřil o tom, že by konflikt chtěl ukončit, a pokud ano, tak jenom za jeho podmínek. To si myslím není situace, kdybychom se měli bavit o tom, jaké my poskytneme záruky Rusku. Vy jste svého času ještě, když jste působil v Severoatlantické alianci, vedl rozhovory i s nynějším šéfem armády Ruské federace, generálem Gerasimovem. Kde on je teď? On je neviditelný a já si myslím, že to svědčí jenom o tom, že ruský systém je opravdu natolik centralizovaný, že všechno začíná a končí u Vladimira Putina. A Gerasimov je v tomto ohledu výkonným mezičlánkem. To, že není moc vidět, je, myslím, i tím, že ruské armádě se na Ukrajině nedaří. Takže ani ministr obrany Šojgu, ani náčelník generálního štábu Gerasimov, ale ani velitel operace v podstatě nikde nevystupují. Já si myslím, že to je součástí toho, jak ten ruský systém funguje, protože tam nefunguje dělba pravomocí, delegování pravomocí na nižší úrovně a tím pádem i potom jejich přímá odpovědnost za ten výsek, za který odpovídají. Co by řekl muž z vaší zkušeností na otázku, jestli se může Ukrajina té agresi ubránit? Já si myslím, že ano. Vzhledem k tomu, jak Ukrajina odolává už dnes více než 3/4 roku, jak pokračuje pomoc ze Západu, tak jsem přesvědčen, že Ukrajina může tuhle válku dovést do stavu, kterou bude moci označit jako vítězství. Nechci tím spekulovat o tom, jestli to bude obnovení teritoriální integrity v původních hranicích, nebo jestli to bude nějaký kompromis. To je na Ukrajině, aby stanovila, které podmínky jsou pro ní přijatelné. Ale jsem přesvědčen o tom, že jsou podmínky pro to, aby Rusko v této válce neuspělo. A to je asi to, kam bychom to měli dovést. Jak už jsem říkal, natáčíme spolu rozhovor v pražských Dejvicích, respektive v Bubenči. To je vlastně místo, kde tady symbolicky nahradil sochu maršála Koněva Vladimír Putin, alespoň na nějaký čas, vyobrazený jako takový skřet, který ovládá kohout. Jel jsem kolem dnes ráno, ano. Co tomu říkáte? Já to beru jako takovou příspěvek umění k politice. Já si myslím, že to celkem koresponduje s naší národní povahou tak trochu si dělat z věcí legraci i z těch vážných. A myslím, že tohle je taková docela, bych řekl, i nepříliš agresivní připomínka, že se prostě z toho neposadíme na zadek. Jak se vy jako člověk, který značnou část svého života sloužil v armádě, díváte na odstraňování pomníků takových lidí nebo takových vojáků, jako byl třeba maršál Koněv? Pomníky jsou symboly a jsou symboly doby, nějakého kontextu. A pokud se ten kontext nějak výrazně změní, no tak není důvod některé pomníky, které jsou motivovány politikou, nahradit jinými pomníky. Zřejmě asi některé, jako je David od Michelangela, zřejmě asi přežijí tisíciletí, staletí, protože málo koho asi budou urážet, ale to jsou díla, která mají vlastně nadčasový charakter, ale u těch ostatních nevidím důvod, proč by měly být zachovávány s nějakým přístupem jako ke svátosti. Prostě možná bychom měli se zachovat důstojně, nemusíme je svrhávat a rozbíjet, jak jsme to viděli v některých zemích, ale myslím si, že odstranění a uložení do depozitu je důstojné samo o sobě a jenom to svědčí prostě o tom, že se kontext se prostě změnil. Posloucháte 20 minut Radiožurnálu speciál. Hovoříme s prezidentským kandidátem, generálem Petrem Pavlem. Vy musíte často odpovídat na otázku vašeho předlistopadového členství v KSČ a vůbec působení v tehdejší armádě. Říkáte, že jste neměl dost informací a zkušeností, abyste vyhodnotil zločinnost tehdejšího režimu. Dnes víte, že to byla chyba. Otázka zní, proč jste si líp nepřipravil komunikaci tohoto tématu? Já myslím, že jsem si nijak nepřipravoval tu komunikaci. Já jsem se prostě jenom snažil odpovídat upřímně na to, jak jsem to tehdy cítil. Já musím říct, včera jsem si to uvědomil znova, když jsem jenom na chvilku se koukal na TV Barandov, kde Jaromír Soukup s Michalem Kocábem zpovídali Miloše Vystrčila. A Michal Kocáb je samozřejmě velice razantně orientován proti jakémukoliv šanci bývalého komunisty uspět v prezidentské volbě. A já jsem si tak uvědomil, že to vlastně chápu, protože Michal Kocáb nedokáže s tím, jak on vnímal realitu i tehdy, vstřebat to, že někdo mohl být tak naivní a nemusel mít takový rozhled, že nevnímal, že to prostě bylo špatně. Protože si nedokáže asi představit, že někdo byl vychováván v úplně jiném kontextu, že navíc, že se možná ani o tu politiku nestaral, protože tehdy, kdo se tehdy staral o politiku? Já myslím, že když si vzpomenu na to, kolik nám bylo a věděli jsme, že věci jsou dány, že ani nemá smysl se o ně nějak moc starat, no tak jsme se spíš zajímali o to, co nás bavilo, než o to, jaká ta politika je. A těch informací opravdu nebylo tolik, abychom si mohli udělat nějaký jiný alternativní názor. A jestli už jsme něco vnímali negativně, tak já jsem to aspoň vnímal tak, že to, co se mně zdálo jako špatné, to znamená, ať už to bylo pokrytectví, povrchnost, případně některá omezení, která z toho plynula, tak jsem je vnímal spíš jako selhání jednotlivců, než jako selhání systému, jako režimu. A z dnešního pohledu samozřejmě naivně jsem si říkal, že když prostě tam budou vstupovat lidi, kteří jsou slušní a kteří se budou chovat slušně, tak se to celý může nakonec změnit v to, že to bude slušný. To, že to bylo naivní, přiznávám, ale rozhodně se nemíním omlouvat za něco, co jsem nevnímal jako morální selhání, protože já jsem to tehdy rozhodně nevnímal, takže si tím chci nějak polepšit, že se budu mít líp, protože tím, že jsem nastoupil a snažil jsem se nastoupit k útvaru, kde byl nejnáročnější výcvik v celé armádě, kde mě čekala jenom zodpovědnost a spousta práce, to přece nebyla žádná úleva. Když jste pak kandidoval do vysoké funkce v Severoatlantické alianci, jakým prověřením jste vlastně procházel? No, mnohokrát jsem teď slyšel argument, že to, co jsem říkal, že jsem měl nejvyšší prověrku NATO, což bylo Cosmic Top Secret Atomal, takže vlastně vůbec nebyla žádná prověrka NATO, že to byla prověrka našeho bezpečnostního úřadu. No, já říkám ano, je to určitá zkratka, tak jsem to překládal tak, že je to prověrka, která je prováděna Národním bezpečnostním úřadem ve všech zemích, ale podle standardů, které jsou společné pro celou alianci. Tak, aby člověk, který se seznamuje s přísně tajným dokumentem a bude pocházet z Estonska nebo z Portugalska, tak měl úplně stejný standard, protože není možné, aby jeden byl přísnější než ten druhý. Proto se tomu říkalo prověrka NATO, protože ty národní bezpečnostní úřady dělají v principu tři kategorie bezpečnostní prověrky. Jedna je národní, tedy jenom pro národní potřebu. Pak se dělá pro ty země, které jsou členy Evropské unie, tak se dělá EU bezpečnostní prověrka a zase ta je na základě společně dohodnutých standardů. A potom je prověrka NATO, která je dohodnuta na základě bezpečnostních standardů aliance. A aliance si prověřuje, jestli ty národní bezpečnostní úřady dodržují ty standardy, na kterých se dohodly. Posloucháte 20 minut Radiožurnálu speciál dnes s prezidentským kandidátem generálem Petrem Pavlem. Když bychom si měli představit, že jste se stal hlavou státu, tak hlava státu má některé velmi významné kompetence. Není jich tolik, ale jsou důležité. Podle jakého klíče byste například přistoupil k výběru návrhu ústavních soudců? Myslím si, že je potřeba se na to dívat tak, že jedním z opatření, které mohou hodně změnit, je transparentnost. A ta se týká nejenom výběru a jmenování soudců, ta se týká jmenování generálů, ta se týká profesorů, ta se týká členů bankovní rady, v podstatě všech těchto klíčových funkcí. Já nevidím jediný důvod, proč by kterákoliv z těchto pravomocí měla být prováděna skrytě. Tedy, že se veřejnost nedozví jména kandidátů, že se nedozví kritéria hodnocení a pak najednou prostě vypluje nějaké jméno. Pokud jde o ústavní soudce, tak já jsem říkal, že si dovedu představit situaci, kdy bude otevřeně a veřejně jmenován poradní sbor, řekněme nějaká výběrová skupina, která bude složena ze zástupců různých oblastí práva, ať už to jsou akademici nebo lidé ve výkonu, kteří ale jsou respektovanými odborníky. Pak budou zveřejněna kritéria, podle kterých se bude postupovat. Pak bude vyhlášeno nějaké neveřejné slyšení, na kterém budou adepti, jejichž jména budou zase veřejně komunikována, vystaveni otázkám jak odborníků, tak případně veřejnosti. A následně bude touto komisí doporučen člověk, který nejlépe vyhovuje všem kritériím. A prezident toho následně potom jmenuje. Já si myslím, že je to cesta, která je asi nejtransparentnější, jaká může být. Posoudí nejenom ty odborné kvality, ale i lidské kvality. Ten člověk tím, že bude odpovídat na otázky, tak se bude muset trošku vystavit i veřejné kontrole. A i pro toho prezidenta je to potom mnohem snadnější, že může s klidným svědomím položit prst na to, že jmenoval toho nejlepšího z možných kandidátů. Vy jste, jak už jsme říkali, většinu života působil v armádě, což není úplně ekologická organizace. Teď kandidujete v době, kdy hodně mladých lidí trápí takzvaný klimatický žal. Jak byste se k nim postavil, co byste jim sdělil jako hlava státu? No, já myslím, že armáda a ochrana životního prostředí nejsou nutně v protikladu. Mnoho vojáků... BVPčko má spotřebu 80 litrů nafty. Pokud jde o spotřebu, tak samozřejmě ano, o tom nemluvím. Ale na druhou stranu zase třeba, když se podíváte na vojenské výcvikové prostory, tak to jsou v podstatě takové přírodní rezervace. Já jsem byl několikrát svědkem toho, kdy ochranáři nás napadali, protože třeba jezdíme tanky ve výcvikovém prostoru a konkrétně třeba v Boleticích jsou místa, kde rostou endemické typy rostlin, které nikde jinde nejsou a rostou tam jenom proto, že je ta půda chráněná před veřejností, před turistikou a v podstatě kypřena těmi obrněnými vozidly. Ale nebo v některých prostorách, jako třeba prostorách chemického cvičiště u Vyškova, kde se cvičí s živými bojovými látkami chemickými, tak tam jsem doprovázel jednu skupinu ekologů, kteří nás taky chtěli napadnout a uzavřít to cvičiště. A když přímo v sousedství cvičiště si všimli, že v takové tůni jsou čolci, což dneska už v přírodě moc neuvidíte, celá louka zatím byla porostlá ocuny a v potůčku zatím se probíhaly raci, tak usoudili, že to životní prostředí je tam možná čistější než kdekoliv jinde. Sám ale, pane generále, asi nechcete, aby mladí posluchači, kteří teď slyší vaši odpověď, to brali tak, máte klimatický žal, jděte se podívat do vojenského prostoru, tam jsou čolci. Ne, to určitě ne. To určitě ne. Jenom jsem chtěl říct, že se armáda a ochrana životního prostředí tak úplně nevylučují. Pokud jde o mě, tak já ochranu životního prostředí vnímám opravdu bez jakékoliv legrace nebo zlehčování. Naopak mě vadí, že se diskuze třeba o Green Dealu dostala spíš do té emotivní roviny než do té racionální, protože si myslím, že nemá dnes smysl už se bavit o tom, jestli máme chránit životní prostředí, ale jak to budeme dělat a hlavně, kdy s tím pořádně začneme. A to souvisí nejenom s tím, že budeme vysazovat stromy a budeme zadržovat vodu v krajině, ale souvisí to i s tím, jak budeme řešit třeba otázku zemědělství ve vztahu k přírodě, jak budeme řešit používání umělých hnojiv, jak budeme řešit pobídky třeba zemědělcům, aby naopak umožnili některou půdu nechat zarůst remízky, protože veškerá opatření, která jsou dnes, tak vlastně dotace zemědělcům jsou dávány za ornou půdu. Proto mají tendenci rozorat pole, pokud možno až k silnici a remízky nemít, protože za ty žádnou dotaci nedostávají. Takže když se na to budeme dívat z tohoto pohledu a budeme vlastně všechno, co děláme, ať už to budou osázená pole a jakou plodinou a v jaké výměře, ať to budou vodní toky, ať to bude výstavba velkoskladů nebo urbanizace a styl urbanizace, budeme posuzovat tím měřítkem ochrany životního prostředí, tak si myslím, že mnoho z těch opatření můžeme začít dělat teď hned a nemusíme čekat na nějaké dlouhodobé koncepce, případně na to, až na to budeme mít ušetřeny desítky miliard. Pan generále, jak byste naložil z hlasy voličů, kdybyste v prezidentské volbě neuspěl? Podpořil bych, pokud bych neuspěl v prvním kole, no tak bych samozřejmě podpořil někoho z těch kandidátů, kterého považuji za názorově bližšího a snažil bych se inspirovat své podporovatele a voliče, aby dali hlas tomuto kandidátovi. A kdybyste neuspěl ve druhém kole? Kdybych neuspěl ve druhém kole, tak budu mít spoustu času na své zájmy a na rodinu. Bylo to tak, že třeba v minulé volbě někteří neúspěšní kandidáti na prezidenta, řekněme, zhmotnili ty hlasy potom v kandidaturu do horní komory parlamentu. Tam mířím. Teda já tam nemířím, tou otázkou tam mířím. Já tam také nemířím. Také tam nemíříte. Ne, nemířím tam. Když se podíváme třeba na server Hlídací pes, tak Hlídací pes píše, že vy jste terčem největšího počtu takových těch mailů, které nemají moc dobrou pověst. Vy to cítíte? Já se snažím to nevnímat, protože samozřejmě nechci žít úplně ve vzduchoprázdnu, takže pokud je nějaká negativní odezva, tak se snažím ji alespoň monitorovat. Člověk by měl mít zpětnou vazbu, nejenom tu pozitivní, ale netrápím se tím. Oni píší, že jste nejčastějším terčem takzvaných řetězových mailů. Dá se proti tomu nějak bojovat? No, možná dá, ale já se tím nemíním zabývat a ztrácet tím čas a energii, protože to bych asi potom musel uvažovat vůbec o odchodu z celého veřejného života. To, že to takhle je asi přirozená věc, protože já jsem asi kandidát, který bude u některých lidí budit kontroverze, u některých možná kvůli mé minulosti, ale u mnohých, a to bych řekl, že bude většina, je spíš ta přítomnost, protože jim asi vadí to, že by tady mohl být někdo, kdo opravdu není svázán s zájmovou skupinou, kdo by, nedej bože, opravdu chtěl prosazovat, aby pravidla platila pro všechny stejně a kdo by třeba chtěl, abychom skutečně zapomněli na nějaké iluze o mostu mezi východem a západem a snažil by se, abychom byli tentokrát už jednou provždy součástí toho, co můžeme nazývat kulturní a politický západ. Nechci mezi vás vrážet nějaký klín, kandidátů na hlavu státu je 9. S kterým z těch 8 zbývalících byste nešel na pivo? Já bych asi nešel na pivo se žádným z nich teď, protože by to určitě nebylo vnímáno pozitivně. Proč ne? Třeba by to bylo vnímáno tak, aha, tak to je ten kandidát, který chce spojovat. To je sice možné takhle nahlížet, ale když se na to podíváte v naší politické realitě, tak okamžitě by začaly vznikat spekulace, co je tady zase za díl, co tyhle ty dva upekly proti těm ostatním. Já si myslím, že asi i pro tu férovou soutěž je dobré, když si zachováme určitý odstup. Díval jsem se do vašeho programu na příští dny, tak zítra je to běh pro nějakou dobrou věc? Pro Nedoklubko. Není to poprvé, já jsem se už zúčastnil akce, která spojuje několik věcí v jednu a sice motorkáři sdružení kolem pražského Harley klubu tak dělají takovou sranda akci v létě. Je to taková orientační soutěž, jejíž výtěžek taky šel na Nedoklubko. A já musím říct, že jsem vždycky rád, když se podaří skloubit takhle pár věcí dohromady, které jsou multiple win. A pak ještě zvete lidi, přijďte si vychutnat poctivý svařák s generálem Pavlem. Kolik jste takových svařáků nejvíc vypil v životě? No, tak musím říct, když jsem jezdil na vánoční trhy do městečka Monschau, když jsme byli v Belgii opakovaně, tak do Monschau je to nějakých 100 kilometrů z Bruselu, tak tam je ta atmosféra taková, že když tam vydržíte ten den, tak třeba i 5, 6 hrníčků svařáků za ten den se podařilo. A když se podíváte na kampaň, která se teď vyne v České republice, baví vás to? No tak to je asi jako kdyby se někdo zeptal, jestli vás baví chodit k zubaři. Já myslím, že Takhle, mě na tom bavilo třeba to, když jsme při sbírání podpisů se potkávali s lidmi, tak ta rozmanitost názorů, přístupů, ale i naprosto převažující vstřícnost člověka samozřejmě těší, o tom není pochyb. Ale že by to bylo něco, co byste chtěl dělat celý život, to rozhodně ne. Hostem 20 minut Radiožurnálu Speciál byl prezidentský kandidát generál Petr Pavel. Děkuji za rozhovor, hezký den. Já moc děkuji. Pěkný den.